Maeve? No? Já se nudím. Už vím. Budeme hrát na schovku. Je to dobrý nápad, Maeve. Pikáš. Oh no, oh no, oh no, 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 no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Kam se asi můžu schovat? Hele, tam je dobrý místo. 14. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu. Kde by mohla být? Rosie, ty se vůbec nesnažíš. Don't worry. Be happy. Teď pikám já. Kam se schovám? Tady není. Tady taky ne. Ani tady není. Tady taky ne. Nikde není. 2,000 years later. Maeve, kde jsi? Vzdávám se. Tady. Hej, tam se ale nehrálo.